Jihlavané zažili 1. února největší změnu v městské hromadné dopravě po 12 letech. O tom, jak se vše rozjelo, nám teď ve vysílání řekne ředitel dopravního podniku města Jihlavy Radim Rovner. Pane řediteli, dobrý den. Dobrý den vám i vašim divákům. Lidé 1. února začali využívat tedy nové linky. Jak ten začátek té revoluční změny probíhal? Probíhal tak, že jsme 1. února odjeli všechny spoje, které máme v jízdním řádu. Některé byly s menším nebo větším zpožděním, což bohužel způsobilo i počasí, které nás na rovinu trápilo včera a trápí nás i dnes. Ty spoje byly správně označeny, od 6 hodin od rána fungovaly i aplikace jako Moje zastávka a inteligentní označníky zastávek. Poděkujeme cestujícím za to, že s námi mají trpělivost v tom, že ta změna je opravdu revoluční, tak jak jste ji pojmenoval, a pevně doufáme, že si spoje, které jsme nově nasadili, ať už na trolejbusových linkách G a H, nebo na autobusové 2 a 4, na ně zvyknou a začnou je využívat. Jenom pro vaši informaci, pro reakci ze sociálních sítí na přeplněnost těch spojů směrem do průmyslové zóny, do Antonínova dolu a do Pávova, si vezeme posilový vůz, takže je tam vlastně v celkové sumě vozů nasazeno ráno o jeden vůz více, než bylo před změnou. Můžeme ve stručnosti připomenout, kudy vlastně ty trasy teď aktuálně vedou a v čem je ta změna vlastně té dopravy přeprogramována? Asi úplně zásadním impulzem pro tu změnu byla výstavba nové trolejbusové trati od okružní křižovatky u Kauflandu po konečnou Bosch nově Pávov do posledního ledna diesel, což souvisí s přejmenováním společnosti a zavedením elektrického provozu do této části Jihlavy. Nově obsluhu zadního Bedřichova a Pávova přebírá elektrická trakce, konkrétně je to linka G, která jede z Horního Kosova přes Masarykovo náměstí, Chlumovou ulici až do Antonínova dolu, přičem část spojů končí buď to na zadním Bedřichově nebo u Boše, odpovídá to vlastně poptávce, která po těch spojích byla. A dále je to nová linka trolejbusová H, která jede od zadního Bedřichova přes Chlumovou ulici a Dům kultury k poliklinice a vrací se od polikliniky ulicí Žižkovou, Seifertovou zpátky na ten zadní Bedřichov. Pane řediteli, omlouvám se, pokračujte. Dále jsme vlastně v autobusech omezili spojení na lince 12, kterou nově v drtivé většině spojů nahradila linka 2, která spojuje Malý a Velký Beranov se Sbornou, a linka 12 slouží jako doplňková linka v špičkových časech pro návoz, pro přímý návoz cestujících z Velkého Malého Beranova Helenína do průmyslových zón na Pábově a na Jihokamu. Osvědčila se návaznost spojů, kterou jste před změnami avizovali? Musím říct, že tady nám hodně nepomáhalo počasí, kdy prostě některé ty linky z důvodu špatné situace komunikace, ať už té 602 z Beranova nebo i tady ve intravilánu města, nám v těch ranních hodinách působily nějaké problémy. Aktuálně, když se podívám na plnění jízdního řádu, tak všechny spoje linky G a H mají zpoždění do 1 minuty, což vlastně je bez problému na to, aby ty spoje na sebe navazovaly a ty přestupy se stíhaly. Vy jste počítali na nové linky také s novými trolejbusy, ty se ale neobjevily. Jaký byl důvod? Důvod je na straně prodlení dodavatele. Podle smlouvy, kterou máme řádně uzavřenou, tyto trolejbusy měly být dodány v červnu loňského roku a doteď ty vozy tady nejsou. Problém je s elektrovýzbrojí, což je subdodávka toho našeho dodavatele. Už víte, kdyby se tedy lidé v Jihlavě mohli těšit na nové trolejbusy, kdybyste je mohli mít, kdy vám budou dodány? Předpokládám, pokud se nestane nic zásadního, že někdy v průběhu dubna by 3 až 4 z té 6-kusové série měly být nasazeny do zkušebního provozu s cestujícími v Jihlavě a někdy na závěr léta nebo v září by mělo dojít předávce všech 6 kusů. Jaké jsou zatím ohlasy cestujících na ty revoluční změny v MHD v Jihlavě a budete nějak reagovat například úpravami jízdních řádů nebo na základě té zpětné vazby budete něco měnit? My jsme
po zveřejnění řádu v podstatě na ty podněty, které přišly do 20. února a dali se zařadit, ještě zareagovali před změnou od toho 1.2. Následně už ten čas jsme neměli, protože ta změna jejich řádu souvisí s mnoha činnostmi, ať už u nás podniků nebo i v exportech do celostátních evidencí. Takže podnětů chodí poměrně mnoho, my je zařazujeme, rozřadili jsme je pracovně do dvou okruhů, přičemž jeden ten okruh je ty změny, které uděláme k 5. březnu, ty se budou týkat hlavně linky 4 a nějakých drobných změn na lince G, a pak druhá změna se bude týkat celkového nastavení té nové linky G a H, ale tu bychom chtěli dělat až od dubna na rovinu, i proto, že se nám těch podnětů sejde více a zareagujeme v podstatě jednou větší změnou na podněty, které přijdou, a zároveň se lehce i odladí návaznost spojů na té lince 2. Říká Radim Rovnen, ředitel dopravního podniku města Jihlavy, který s námi byl ve spojení. Pane řediteli, díky za informace a ať ty jízdní řády fungují tak, jak jste si představili. Díky a nashledanou. Také děkuji, nashledanou.